Šeď pumpa! Nechce se Lucky tancovat, tak já jen prostě. Mej pečku! Tajla... Aaaa, popalila ma! Tajla pup! Pojdeme na svatbu! A to tam nebude. Ale to tak dělej. Pojdeme na svatbu! Dášurka, sušurka, mušurka, pušurka, krásné vlasy, růžové, nevím, co to vidno. Tak fialová jsem já, ale nevadí. Nehambi se, musíš tu být. Ty kaká, ty. Tu je takto spacáková Barbie. Že Becky. Tu je. Lenka. Patles. Není? Nevidno. Bum. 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 A bum. A bum, těba nemám. Dobre. Vy. Teď to musí být závitová.